Ahoj všichni, vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti, no a nový videjko. Dneska tady máme zase hezkou hru a pana doktora Vyklzoubka. Takže, pan doktor Vyklzoubek se na nás bude dívat, bude dávat pozor. Ahoj lidičky, ahoj. Takže dneska budeme něco jíst, nebo jak to vypadá, co budeme dělat? No, dneska to bude trošičku něco jináčího. Dneska máme tuhletu hru. Takže já vám ještě nebudu prozrazovat, co to je, ale tak to jsem zvědav sám, já vůbec netuším, co by to mohlo být. No, když se pořádně podíváte, tak vidíte, že tady je postavička, která sedí na toaletě. No a pozor, tady je ten domeček, vlastně kadibudka prostě, že jo, se říká. Já vám to ukážu, tak, tady je ta postavička. Super, ne? Takže postavička sedí na kadibudce. No, tak to vypadá ovšem velice zajímavě. Budeme házet kostkou? Nebudeme házet kostkou? Každý dostane takovouhle záchodovou ruličku toaletního papíru. Pak tady máme takovouhle šipku. No. Podle toho, kam ta šipka padne, tak tam jsou různý jakoby znaky, co máme dělat. Takže. Můžete zmáčknout. A když se neozve žádný zvuk, tak můžeme krást. Když zmáčkneme tady, tak se zase zmáčkne. No prostě je tady, jsou tady různý znaky. A když je třeba tohleto, tak krademe ruličku papíru. No, tak trošku jsem zatím zmaten, popravdě. Jsem zvědavý, jak to teda budeme hrát. No jo, no. To se naučíme během hry, nebojte. Takže začneme prostě, vysvětlíme si to pomaličku. Tady je čuplíček. Nejmladší začíná, no a to jsem teda já. Takže já začínám. Točíme. Tada. Tak, co tu je? Můžeme si ukrást. A je. Ozvalo se prdnutí. Ale beru si hezky ruličku. Tak, teď ještě jednou. Takže si nás všiml, tak to nic. Teď znova. A prdla si. Teď mám tři roličky, podařilo se ukrást. Znova šipkou. Tak, odtud můžeme krást. Ono to něco mluví vždycky, takže se dozvíte ty pokyny přímo od příšerky, co máte dělat. Že ještě jednou to bylo ve středu, tady zase. Zvuky hrozný. Fuj. Takže nesmíme krást teď. Takže to znamená, já musím všechno vrátit. Celá hra začíná od začátku. No, takže trošku jsem se lekla. Je to takový jako trošku zmatený, tam spousta různých těch, co se může, co se nemůže, ale začínáme znova. Tak, prdl si.
bereme si papír. Teď já. Takže jsme nás všiml, tak nemůžeme. Teď si prl. Takže vyhrál náš doktor Vykozoubek. Vyhrál. Jo, to mě těší. já jsem přece vyhrál, tak to je pecka. No, ale tak trošku jsem ti pomáhala, ne? No. Takže, blahopřání, panu doktoru Vykozoubkovi vyhrál 4 rohličky papíru. Takže vyhrál celou hru. No, a to mě teda dost těší. No, prostě jsem vítěz. Vyhrál. Já jsem vyhrál. No, lidi, takže vyhrál doktor Vykozoubek. Každopádně ta hra je zábava, prostě je potřeba pořádně přečíst ty pravidla, pořádně poslouchat, co to příšera hlásí, buď si prdne, nebo hlásí, že vás prostě nachytala, tak nesmíte krást, takže prostě je tam spousta různých. No, každopádně palec nahoru, pokud se vám hra líbila, mně se líbilo, každopádně 100%, i když vyhrál pan doktor. Takže prostě dejte klidně vědět, jestli ji máte doma, odebírejte nás a já se těším příště.